dva kamarádi. Drony neumím. Neumím modelky, umí dron. Chtějí změnit svět. Teď jsme zrovna točili tu akci na střeše ministerstva průmyslu. Prasata u koryta. Pan doktor se taky smál. Tak pane doktore, podojíme. Ale každý po svém. Máme dobrý právo? Jak to myslíš? Jak se stavíte k tomu žalovat u nás váleční zločiny spáchaný v zahraničí? Blíží se doba, kdy půjde jenom, ale opravdu jenom o prachy. Zvalte se to a vypadni! Jako chemik umím vyrobit různé věci. Slibni, že neuděláš žádnou blbost. Definuj blbost. Modelář. Ve čtvrtek ve 20 hodin na CS Filmu.